Slyšíte správně. Adventní čas je zahájen. V Bulharech to mimo jiné znamená, že se můžeme těšit na tradiční rozsvěcení vánočního stromu u obecního domu pod taktovkou souboru hrozének. Probíhá tady rozsvěcení vánočního stromku, probíhá už pátým rokem u nás v Bulharech. A co všechno dneska uvidíme tady? Jaký je program? Tak uvidíte vystoupení celého našeho souboru hrozének. Prvně vystoupí děti, rozsvítí náš vánoční stromeček a potom vystoupí i ženský sbor. Hlavní roli měly jako vždy místní děti. Viděl jsem tady nějaké anděličky, co mají děti nachystané? Děti mají nachystaný vánoční program, takže doufám, že se bude všem líbit, bude to určitě skvělé. Děti si připravili vánoční koledy a vlastně v jedné koledě se zpívá o rozsvícení toho stromečku. Takže budou cinkat a budou rozsvěcovat vánoční stromeček. Nesu vám novinku, přiběhla jsem z Betléma, jenom malou chvilku. Stal se tam div veliký, že Panna Maria překrásné je zlatko na ten svět rodila. Ale než necháme vánoční stromeček rozzářit se, je potřeba zmínit, že za každým posvícením stojí spoustu práce. Bulharecký stromeček má navíc letos z brusu nové osvětlení. Stromeček jsme nechali nazdobit letos firmou, jelikož staré osvětlení bylo už ve špatném stavu, tak jsme koupili letos nové osvětlení a zapojila nám to tady firma. Jinak se o to stará o všechno obec. Tradici slavnostního rozsvěcení odstartoval právě národopisný soubor Hrozének, který má aktuálně úctyhodných 35 členů a rozděluje se na dětský soubor, ženský pěvecký sbor a cymbalovou muziku Brnkačka. Žádná z těchto tří částí souboru nechyběla v programu tohoto krásného adventního odpoledne. Samotné rozsvěcení patřilo dětem, respektive andělům, a stovky světýlek se rozzářilo za doprovodu andělských zvonků. Pro regionální televizi JIH Josef Vališ.